Dobrý den. Pokud vás zajímá, co nového na Jižní Moravě, pojďte se s námi podívat na minuty regionu, které právě začínají. Krajské zastupitele zná jen málo kdo. Lidé nemají o krajskou politiku zájem. Tisíce Brňanů na CIAFu. Letecká show se možná přestěhuje do Hradce Králové. První svatba pod vodou. Nevěstě se pod hladinu moc nechtělo. Krajské volby se blíží. V říjnu mohou Jihomoravané rozhodnout o tom, kdo za ně bude hájit zájmy kraje. Nicméně krajské zastupitele zná jen málo kdo. Přesvědčil se o tom náš štáb. Krajský úřad je nejvyšší samosprávný orgán na Jižní Moravě. Ale jeho zastupitelé, na rozdíl od starostů, nejsou tolik na očích a lidé je neznají. Znáte jméno vašeho pana starosty a krajského zastupitele? Na starostku znám, samozřejmě, to je paní Polášková, zastupitele nevím. I samozřejmě, pan Ladislav Marek. A znáte jméno vašeho krajského zastupitele? Drán. Starosty znám a krajský to neznám. Znáte jméno jihomoravského hejtmana? Hejda, tak to se nevybavím. Juránek. Je neznám. Je to i zájmem občanů a nejenom těm zastupitelům, jestli se prezentují. Oni se prezentují, ale teď je otázka, zda třeba i občané mají zájem o tu práci na kraji. Odborníci se nezájmu voličů nediví. Je to dáno především tím, že ta obecní úroveň je jim srozumitelnější, je jim bližší, protože se řeší věci, na které si téměř mohou šáhnout. Krajský úřad chce, aby lidé o jeho aktivitách více věděli. Proto se rozhodl začít vydávat vlastní noviny pod názvem Krajské listy. Ty bude distribuovat zdarma do všech domácností. Jakub Ščurkevič, RTA, Jižní Morava. Kam s ním, to řeší většina jihomoravských domácností, pokud se chtějí zbavit starého počítače, lednice nebo žehličky. Podle obcí si ale lidé už pomalu zvykají na speciální třídící kontejnery. Pokud někdo hodí fén nebo vrtačku do normálního odpadu, pak odstranění platí obec, tedy i on sám. Už 3 roky je přitom na Jižní Moravě možnost takzvaného zpětného odběru. Celou tuhle tu záležitost financuje kolektivní systém, potažmo výrobci, a navíc jsme schopni tou separací získat až 80% materiálu a vrátit je zpět do výroby. Kontejner na elektroodpad si pořídili i radní v Rosicích. Zpětný odběr elektrozařízení, kde ještě neumí pořádně využívat a řada těch spotřebičů končí nakonec někde v popelnici. Slyšel jsem o tom, nevyužil jsem to. Klávesnice, myši a elektronicky odpadávám do sběrného dvora. U nás je sběr. Hasiči dělají sběr. Vyřazené spotřebiče mohou Jihomoravané odevzdávat i ve více než 100 elektroobchodů. Využívají toho velmi málo, likvidace odpadu a možná to hází doma do popelnice. My jsme schopni naplnit ten bytr. Lidé se v třídění ale oproti minulým letům lepší. Denně tak na recyklaci míří až 1000 lednic. Monika Bezuchová, RTA Jižní Morava. Podle zprávy ministerstva vnitra je Jižní Morava 3. nejproblémovějším místem v pravicovém extremismu. Nakonec září údajně plánují neonacisté další koncert. Konat by se měl na Hodonínsku. Přesné místo zatím organizátoři tají. Brněnské výstaviště má za sebou oslavu dožínek. K vidění tu byl třeba největší kombajn v České republice nebo výstava drobných zvířat. Organizátoři ale bojovali s návštěvností, která kvůli leteckému CIAFu v Tuřanech nebyla příliš vysoká. Letos už po třetí ovládlo brněnský útěchov country. Zahrál tu třeba Vapi Daněk, Ivan Mládek, brněnské legendy Pavel Váně a Pavel Kopřiva nebo kapela Pozdní sběr. O víkendu se centrum Brna vylidnilo. Tisíce Brňanů sledovali na letišti v Tuřanech leteckou show. Nad hlavami kroužili letci ve špičkových bojových i historických letounech. U příležitosti výročí 90 let od vzniku Svazu letců České republiky se letištní runway zaplnila letadly z celého světa. Na výstavě nechyběl ani strážce českého vzdušného prostoru, stíhačka Gripen. Divákům ukazuju rychlost 1000 km v hodině, no ale pak při bojové situaci můžu letět až 2000 km v hodině, dvakrát tolik než zvuk. Dlouhé fronty návštěvníci čekali i u Boeingu 787. Toto letadlo vlastní NATO. Posádka v něm dokáže pomocí satelitu snímkovat celý svět. Je to nejlepší a největší průzkumný kontrolní letoun. Provádíme dohled a navigaci bojových letadel ve vzduchu a také oceánů kvůli lodím. Na letošní CIAF přišlo neuvěřitelných 30 000 návštěvníků. Příští rok prý bude v Hradci Králové. Moravská metropole se ho ale vzdát nechce. Štěpánka Kadlečková, RTA Brno.
34 zkušených potápěčů v sobotu dopoledne okupovalo jeden z bazénů na brněnském koupališti. Nenechte se mýlit, nejednalo se tady o sjezd specialistů z celého kraje. Byli to svatebčané, kteří vytvořili netradiční špalír hostů pro historicky první svatbu pod vodou v České republice. Nevěsta se ve svůj svatební den potápěla vůbec poprvé. Její vyvolený tak musel několik týdnů přemlouvat, než svolila. Přesvědčoval mě měsíc, asi každý den v kuse několikrát. Pak jsem si říkala, tak proč ne, no, zkusím to. Bylo to drahý a stalo to hodně úsilí. Svatební obřad potápěči naplánovali do nejmenšího detailu. Nečekali ale, že nevěstě se do 4-metrové hloubky moc jít nebude. V té menší hloubce jsme to museli vyřešit, překonat tu úzkost, ten strach, a pak jsme se tam pomalinku vraceli. Chvíli mě instruktor uklidnil, jestli jsem v pořádku, a potom jsme pokračili dál. Jsme dlouho čekali na nevěstu a nevěděli jsme se, co se děje, no, dole se to dost skalilo, takže byl problém vůbec poznat, která je nevěsta. A takhle vypadalo samotné ano pod vodou. Podpis dole pod vodou byl na speciální podvodní destičku tuškou, to si asi nechají na památku, ale jinak originál podpisy samozřejmě musí připojit sem k nám do matriční knihy. Nikoho už tak jistě nepřekvapí, že se novomanželé rozhodli pro svatební cestu u moře s potápěčským kurzem. Štěpánka Kadlečková, RTA Brno. Tolik dnešní Minuty regionu. Mějte hezký večer a zítra na viděnou.